Ahoj, já vás tady vítám v kokpitu letadla ABC Airlines a my jsme se tady rozhodli, že si vyzkoušíme, jak je možný co nejlíp ovládat hru Microsoft Flight Simulator 10. Tak jsme si napůjčovali spoustu panelů, různých zařízení a zkusíme, jak to všechno funguje. A teď předám slovo tady kapitánu Bédovi, který s námi poletí. Já vás vítám v naší Cessně 172. Děláme se takový krátký let, odstartujeme z Innsbrucku a zakroužíme nad letištěm, zase přistaneme. Kdybych vám tady s dovolením představil nějaké ty ovládací prvky. Takže tady máme startér, světla, různá elektriku, odmrazování, řízení, pedály na ovládání kormidla, plynovou páku, páku směsi paliva, autopilot, ovládání klapek, rádio, varovný panel. Takhle to vypadá v našem letadle a můžeme odstartovat. Jsme si ukázali, jak jsme letěli s malou Cessnou, nicméně tento přístroj se dají ovládat i větší letadla, jako tady například Boeing 777. Kvůli tomu jsme si tady zapojili throttle kvadrant na ovládání obou motorů a poletíme z Prahy do Vídně.